los terroristas. Tak zase nešvej tam. Já ti to dokoulíš do píče. A jsi se dál rozpůl. On mi dal dvakrát do držky. Ukaž to, ty vole, ukaž to. A ty se koupil. A já mu vzal přímo do hlavy. Přímo na tu bradu. Ještě to dám, doma, jak jsi říkal, hele.